Opuštěná pizzerie Freddyho Fazbeara. Měsíc visel nízko nad lesem, když auto zastavilo na konci stále silnice. Světla zhasla a čtveřice mladých lidí vystoupila. Byli to přátelé ze scény, kteří točili videa o zapomenutých místech. To bude top, prohlásil Marek, kameraman skupiny. Zapnul GoPro na hrudi. Pizzerie Freddyho Fazbeara. Nikdo sem nevkročil už 20 let. Budova se lisovala mezi stromy jako temná kostla. Zlezivělá plechová střecha, rozbitá okna a vyvýšený štít s nadpisem, který kdysi sliboval smích a zábavu. Z něj zbyla jen ošlouplá písmena. Freddy Fazbear's Pizza. Zamek na dveři dávno někdo vypáčil. Uvnitř byla tma, cítit plíseň a stálý tuk. Když posvítili baterkami, uviděli herní automaty, převrácené židle a stěny plné dětských kleceb. Usměvavé postavičky s medvědím ušima a kytarou. Některé kresby byly rozmazané, jako by někdo z obrázku setřel oči. To je děs, zašeptala Tereza. Právě proto to sledují, usmál se Marek. Freddy's Umbex Challenge. Jdeme. Pódium v zadní části sálu bylo nehybné. 4 animatronici. Freddy, Bonnie, Chica a Foxy byli obaleni pavoučinami. Vypadali, jako by se dívali přímo na ně, když jejich skleněné oči byly mrtvé. Tomáš, největší frajer skupiny, do jednoho z nich strčil. Hej Freddy, zaspíváš nám? Kový čep se povolil a hlava se pomalu otočila. Cvaknutí zaznělo v tichu, jako rána. Nikdo se nezasmál. To se samo pohnulo? Vítel, zasmál se Marek, ale jeho hlas se třásl. Pak se rozsvítilo světlo. Jedno, druhé, celý sál se zapravil žlutavým blikajícím svítem. I když elektřina tu měla být dávno vypnutá. Z reproduktoru se ozval šum. Pak dětský hlásek, tichý, přesto řetelný. Ahoj, kamarádi, chyběli jste nám. Tereza vykřikla. Dveře za nimi se s kovovým skřipením zavřely. Nahlavka z kamery později ukázala jen ústřížky, záblesky, kroky, dech. Freddy stojící uprostřed místnosti. Jeho oči svítily rudě. Bonnieho silueta za skříní. Dětský smích. A pak něco, co znělo jako kovové škrábání na dveře. Vypni to, křičí někdo v záznamu. A poslední, co je slyšet, je hlas Freddyho Fazbeara. Hluboký, přelívaný statickým šumem. Zůstaňte s námi navždy. O 3 týdny později je našli hasiči, kteří likvidovali požár v lese. Pizzeria schořela do základu. V sutinách načli 4 kamery, 3 baťohy a něco, co vypadalo jako dětská bota. Na jedné zdi, kterou oheň nestavil, byl nadpis napsaný sazením. Zpíváme pořád. A i když v noci projíždíš tou cestou, kde kdysi stála pizzerie, prý můžeš slyšet stlumené tóny dětské písně. A z hlubin lesa se ti zdá, že někdo tleská do rytmu. Freddyho pizzerie možná schořela, ale jeho show nikdy neskončila. Tohle bude pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám dnešní FNAF strašidelné historky líbily. Pokud byste chtěli, abych natočil další díl, hrozně můžete zanechat like a komentář, abych věděl, zda chcete, abych točil více takových příběhů. Pokud se vám video líbilo, můžete hrozně zanechat like, odběr. Děkuji, že jste sledovali tohle video až do konce. Já se s vámi loučím a my se snad uvidíme příště u nějakého dalšího videa na tady tom kanále. Ahoj.